A já jsem Maki a vítám vás u dnešního videa z Robloxu a dnes tady máme žvíkačky. Ne, Bubble Bun Bum Simulator. A mám špatnou zprávu, já už to jednou natáčela, ale ono se to neuložilo. Takovou práci mi to dalo, prostě jsem s tím musím, jako byla se na to pyšná, že jsem tak hezky mluvila, plynule a furt žádný zásegy. Zaseky. A prostě ono se mi to neuložilo. Lidi. Jo, musela jsem se svěřit prostě ještě na YouTube do komunity, protože tak jsem byla naštvaná. No ale řeknu vám o co go. Takže, máme žvíkačky. Už jsme trošku jako dál. Ne, jenom prostě na začátku teprve. Takže, máme žvíkačky, klikáme. Žvejkáme. A můžeme si kupovat tyhle ty krásné pety. Zatím mám dva pejsky, jedno králíka a pandu. Musím říct, že jsou dobrý. Sbíráme ty penízky, takže jakoby vyděláváme, nebo je můžeme ty sbírat. A posouváme se dál, kupujeme nový žvejkačky, aby jsme jich měli víc. A pety se nám zlepšují. Teďka už máme čtvrtý level, což je bomba. No, koupili jsme si tři tyhle ty první pety a máme jednoho tohle většího, což je ta panda, takže ta je úplně boží. No, kupujeme tady žvěkačky příchutě, což ty příchutě jsou takový, jako zatím jsem nepřišla, k čemu jsou. Máme picový, takže nevím, ale máme tady taky krásnou trampašku, která jde sem hezky. Jo, tady no vidíte, to jsem ani nevěděla, že tady jsou další. Protože já sakra, jak se tam můžem dostat, když se tam jako nevylítnu z té první, tak už to víme. Hustý. A kam se do... Můžu skočit jako... Jo, asi víc to nejde. Jo, no, sbíráme penízky. Máme tři formy. Malinký, co jsou tady klasický, pak máme větší a pak máme tady. Pětové nám zvyšou jak žvíkání žvejkaček, tak i hodnotu těch peněz, co sbíráme, takže bomba, vyděláváme aspoň. A můžeme se ji dostat, tady jsou různý portály, kam si můžeme dostat, zatím nevím jak, ale na to v průběhu asi se nám dojdeme. A co jsem tam ještě říkala? A ještě tam ještě něco důležitýho, asi ne. Prostě pointu je žvejkat, prostě klasický simulator, ale výjimečně. Tadle mě baví. Jo, nevím proč, ale je to celkem zábavný. Hezky prodáváme. Už prodáváme se 250 žvejkaček, protože jedna žvejkačka, jedna koruna, nebo jeden coin, pardon. A toť asi vše. Jo, pak tady, jo, na co jsem přišla na konci. Úplně na konci. Že tady máme i questy různý a který splňujeme a dostáváme za taky prachy. Takže, vůbec to podle toho nedělám, ale když je udělaný, tak si je vezmu, že jo. Takže, sbíráme, kupujeme. Jo, chtěla bych si teďka koupit možná asi zase novou, tu žvejkačku a pak možná i novýho peta. Jo, mně se to neprodalo. Tak teď už jo. Jo, kolik stojí vůbec nová žvejkačka? Takže, žvejkačka, takže tady máme příchutě. Mám tady. Borůvku, čokoláda, vodní melou, ten bych chtěla. Lemon, zlatá příchuť, jasný. A pak tady máme žvejkačky. Zatím jsme si koupili tu základní za 400, za 1200, myslím, že. A 3,5, 2,5. Koupíme si až za těch super gum. Za těch 4,5, což máme za chvilku, si myslím. Takže si koupíme hezky za 4,5, takže musíme šetřit. No. Oh, tak tohle chci. Tohle ten balíček ten dává hodně. 111 už, Začínala jsem na 61, myslím, že. Takže úplně bomba. A tam máme druhé. No, oni omyl, oni... Ty jsi chtěl co, smula. Ne, že bych byla škodolipa. Jo, jsem strašně. A ještě kousek a budeme to mít, tak super. Tamhle to chci.
Super, tak už na to máme, ale ještě dodělám žvěkačku a pak se to teprve budeme koupit. Dneska sebereme ještě koníčky během té cesty. Super krása. Oh! Tohle chci, super. A jdem to prodat. No, jdem se podívat, takže gum. 4,5 teda jdem koupit. Za 500 pare, super. A teďka bychom si mohli jít koupit pak teda toho novýho peta, takže doufám, že dostaneme k té pandičce zase něco rostomilýho. Furt dáváme za 10. O, cože? 59. Zčátku za tyhle ty větší jsme dostávali pouhých 6. Takže úplně bomba. A už máme i jo, vlastně teďka už budeme mít i větší žvejkačku. Teda sice nebudeme na tom jako tenhle ten týpek, nevím, proč se mnou furt běhá. A trošku mě to štve, ale nevadí. Ale pokud se vám bude samozřejmě video líbit, což mě to baví, fakt baví, tak byste si to mohli zahrát znova, ale můžete taky hodit nějaký ten like a komentář. Třeba mi s tím poradit, pokud už to hrajete, tak mi aspoň poradíte, abych nebyla taková ta lamka, která nic neví. Jo, teďka se tak cítím. Ale můžete samozřejmě radit, ať jsme v tom lepší. Bože. Už je to takový náročnější. Musíme vylepšit prostě ty pety, aby nám dávali víc a víc a víc. No. Dobře, nechám toho. O, tamhle to chci. Teďka už bychom si ho možná mohli pořídit. No, i když nemohli. Ne, jo, vlastně mohli. Za 200, za 3, 2. Ne, nemůžem. No, za 35, no, tak na to v životě mít nebudu. Ještě si hezky našetříme teda na to druhýho peta. A pak uvidíme, co bude dál. Jdeme hezky sem pro tohle. Musím říct, že fakt už vydělávám hodně. Lidi, dáme si koupit druhé bajco. Lepší. A doufám, že už to nebude panda, že dostaneme něco lepšího. Jako kdybych to neříkala. Ne, pandu máme taky rádi. Tak jo, rovnou si ji vyměníme za co? Má za 2, 2, 2. Asi místo tohohle pejska. Tak si dáme pandičku. A máme tady i questíky, jak si vezmeme hezky, že jo. Tak super, takže jsme zase na tom trochu lépe. O, už tu dává 14 a ne 10, tak to je super. No lidi, koukala jsem teďka na ty portály, jak jsem vám ukazovala na těch, když jsem byla na tomhle tomu. A mám nemilou zprávu, budeme se muset dostat někam. Až se nahoru. Ale tam se nedostanu, pokud, jo jasný, teďka skáču už víc, jak jsem si tak všimla. Ale furt to není dostačující. Abych se mohla dostat sem na tenhle ten ostrov, takže musíme bohužel ještě počkat. Bohužel, nemím tolik skákat. A líta taky, ne. Že by to bylo dobrý. Takže až budem, jo, máme další questíky, super. Takže až budem dostatečně umět skákat, nebo až budem dostatečně lepší, sice nevím, jak to mám dělat, ale co na to taky přijdu, že jo. Buď to půjde, anebo ne. A tak se tam dostanem. Jo, už to budeme mít celno jasný. A jak tak koukám, za chvilku zase budeme mít 3200, takže jste si mohli koupit další opeta. Za 3200, chápete? Ať jsme na tom zase lépe. Se podíváme na komentáře. Ahoj, Maky. Taky mapujeme. Ahoj. No. Jo, další questy máme, tak chvilku počkáme třeba. Ale když dávám si hrvnou. Jo, my dostáváme za to víc a víc penízku, jak jsem si tak teďka všimla. To je super. O, už máme. Super. Tak si koupíme toho peta a bude to v suchu. A další quest. To je nějaký rychlý. Nečekala jsem, že to bude tak rychle. Jo, už vím, co jsem tam ještě říkala.
že mě baví ty simulatory jako by ty, co jsou trošku jako... Nejsou tak pomalý i na začátku, že prostě takový to... Že to aspoň o něčem, no i když ono to o něčem není, jo, ale je to rychlejší, není to prostě, my jsme hráli nějaký, jsme to hráli, nějakej simulátor, co to bylo? Jo, se Jezus, máme lišku. Něco s těma, s, tak, mi vypadlo slovo. Se slimama, jo, simulator, a ten byl strašně zdlouhavý, protože než prostě tam furt klikáte na slima, abyste ho jako zabili nebo sebrali nebo něco takového, a strašně to dlouho trvá, že vás to prostě po těch ani ne dvou minutách přestane bavit, což tady je furt něco, že musíte dělat a aspoň tady něco můžete dělat při tom žvíkání, a ne, že prostě jenom žvíkáte na místě a nic jiného, jo, takže tohle celkem fajn, že vymysleli s těma coinama. To jsem tam říkala ještě v tom díle. No. Jo. A další questíky, tohle prodáme. Super. Super. Co myslíte? Už budeme skákat zase víc? Já doufám, že ano. Zkusíme to, ale už jsme si hezky polepšili. Už máme ty lepší ty. Už skáčem. Tímhle tempem se tam nedostaneme. Tak budeme skákat a klikat. A vedle. No, nevím, jak se tam jako jinak dostat. Oh, možná už vím. Nezáleží na to, jak máme velkou bublinu. To by možná mohlo, co? Teda takhle mi to teďka přijde, že to tak funguje aspoň. Tak na to si budeme muset ještě počkat. O, to bylo dobrý! Za kolik jsou vůbec ty nový? Teda ta další guma. Za 8. Sakra, to je moc. Nevadí, jak budeme spolu takhle sbírat zase a našim přijme si to na to. Aspoň se nám vylepší... Doufám, tyjo, kdy se vůbec nám vylepší ty petové... Jdete nějak pomalu. Aha, jo, ta, jo, za chvilku se nám už vylepší, tak super. Už to asi s těma bude těžší, s těma, ale tak nevadí. Tohle se hezky sebereme, klikáme po závod. Ha. Zase kvestíky máme, super. A tamhle to chci já. Tohle chci já. Tohle chci já a tamhle to chci taky já. O, další questík máme, super. Druhý questík máme, super. Já jsem že když to odklikám, tak ono se to furt zvětšuje, tím líp pro nás, jo. To už máme 5500, to už je hodně. Ale furt to není těch 8. A potřebuju další. Je, teďka jsme nic nesebrali, nevadí. Kurem to. Ne, já to chci prodat. Super. Pořídíme si teda další tu gumu, tu švejkačku. A tím bych to asi skončila, protože mega jsme se pohnuli. Máme už další 3 pety nový. A Foxik se nám zvětšil. A nečekala jsem, že to takhle bude mít za chvilku a jsme takhle daleko. Jako super. A další questík máme. Super. No možná už se nám to blíží k těm 8. Já už zase nevím, jaká tam byla částka. 8 něco. Já se nevím. Kolikže tam bylo? 8 300. Dobrý, no tak to už seberem teďka. Super, jsem až nečekala, že to bude takhle. Tak jich je tady hodně, hodně. O, dostanu za 300, jsem se ani nevšimla. Kvěstíky máme, super. No vidíte, už to máme. To je bomba.
teďka ještě chvilku si zažvíkáme a budeme mít na lepší žvíku. Mohli bychom koupit i tu jinou příchuť pak. Tohle se mi už moc nelíbí, jak jsou všude ty salámy. Tak jo, gumu, já chci za 8. O, už je to tisícovka, očkat. Kolik stojí nějaká příchuť? Moc. Pak si koupíme to sherry, Beret? Pak si koupíme tu sherry. No nic, tady bych to asi ukončila a myslím si, že jsme se fakt posunuli. Teda, sice mě fakt jako mrzí, že jste neviděli ten první, jako ten díl, co jsem mi vymazal, protože to šlo prostě od začátku, což teďka jste už viděli v nějakém pokroku, takže třeba příště u jiné hry. Ale doufám, že se vám to líbilo, zanechte nějaký komentář a like a uvidíme se u příštího videa, takže mějte se krásně a ahoj!